Chyby Finů ve druhé třetině pokazili dobrý start hokejistů. Suomi do čtvrtfinále. Petri Kontiola u mikrofonu Hany Ješkové po první třetině. Kanada ve druhé třetině otočila tenhle zápas s Finskem. Petri, what is the main reason that Canada overcome you in this game in the second period? I don't know. What happened? Why were you scored two goals against? I don't know. Okay. What was the mistake over there? I don't know. Thanks. Thank you so much. Tak jste sami slyšeli, Petri Kontiola říkal, že neví, proč Kanada přehrála Finy ve druhé třetině, proč padly ty góly a kde byla chyba u toho druhého, který Finsko inkasovalo.